Ahojky všichni, já vás vítám u mého dalšího videa, no a v tomto videu budu odpovídat na vaše dotazy, které jste mi pokládali na můj Instagram. Na storíčko jsem dávala takovou tu kolonku, kam jste měli prostor pokládat nějaké ty dotazy, no a na některé z nich si tu odpovíme. Ovšem, ještě než začneme, tak bych vám všem chtěla moc poděkovat za tu aktivitu, kterou teďka mám, ať už tady na YouTube, ať už na TikToku, anebo na mém Instagramu, takže vám všem patří velké. No ale bez dalšího zdržování, pojďme si odpovědět na první otázku. Kam jste si jeli pro flip? Pro flipa jsme si jeli do takové hezké vesničky, která se jmenuje Tupesy. Ukážeš výbavu? Pokud byste o to měli zájem, tak budu ráda, když mi napíšete na můj Instagram, jinak už jsem o tom přemýšlela, ale ještě jsem to neudělala. Umí výskok na záda? Já bych to flipa chtěla strašně moc naučit, ovšem je to to, že flip váží 43 kilo a při takové rychlosti, kdyby mi flip s tou váhou vyskočil na moje záda, tak by to úplně nemuselo dopadnout dobře. Kovarova potřídko 18, můj vzor. Já vám strašně moc děkuji za takové zprávy. Teďka mi v těch zpráv přichází strašně moc, že vlastně jsem váš vzor, že jsem váš idol, že jsem vám strašně moc pomohla. Já jsem vám sice moc pomohla, vy mi za to děkujete, ale já vám vlastně děkuju ještě víc, protože jsem ráda, že vám ty moje rady jako pomáhají, že je používáte a že jste za to vlastně vděční, takže já vám děkuji ještě víc. Na kolik procent máte přivolání? Tak žádný pes nikdy v životě nemůže mít 100% přivolání, protože vždycky to bude ta jedna věc, to jediné procento, kvůli kterému vám třeba váš pes jako nepřijde. Nicméně, když to tak shrnu, tak vlastně flip přivolání umí, nemá s tím problém. Ovšem, když vidíme psa, tak už nad tím váha, jestli má nebo nemá přijít, protože flip je strašně hravý pes. Ale jinak, když to tak shrnu, tak 70-80% něco mezi to má. Kolikrát denně chodí s flipem ven na procházky? Tak asi tak 5krát denně. Chodím ráno, dopoledne, pak odpoledne, pak pozdější odpoledne, no a pak ještě kolem té 10. hodiny večer. Je vhodný australský ovčák nebo border collie do bytu? Tady bych nad tím úplně nepřemýšlela, jestli australskýho nebo border collie. Vlastně obě tyto plemena jsou velká, obě tyto plemena potřebují spoustu pohybu, takže tady bych si spíš rozmýšlela nad tím, jestli budete mít čas se těm psům věnovat, protože vlastně potřebují opravdu spoustu pohybu, potřebují pořád něco dělat. A úplně by nebylo dobrý, kdyby byli pořád zavřený v bytě a že byste se měli na krátkou procházku a zase domů. Takže přemýšlela bych nad tím, jestli byste s nima měli co dělat, třeba nějaký sport, už agility, dog frisbee nebo cokoliv jiného. Vím, že to není otázka, ale holka, ty to někam dotáhneš. Děkuji. Ale já se stejně myslím, že rozhodně někam dotáhla, protože už jenom to, že na TikToku mám skoro 10 000 sledujících, na Instagramu máte strašně moc rádi, protože mi píšete krásné zprávičky, za které vám strašně moc děkuji. A taky, že mě odebíráte na tomto YouTube kanále, že lajkujete, sdílíte a komentujete tyto moje videa tady. Strašně to pro mě znamená, i když to úplně nedávám jako najevo, ale jsem za to strašně vděčná. Jak se máš? Tak momentálně teďka se mám velice dobře. Kolik máš obojků a vodítek? Tak to vám ukážu v té výbavě, pokud ji vůbec natočím. Kolik máš psů? Jednoho. Na jak dlouhé procházky chodíš s flipem? Tak vždycky je to tak maximálně těch 30 minut, nicméně snažím se, aby alespoň jednou denně byl venku půl hodinu, hočku a půl, protože potřebuje se nějak proběhnout, vyvenčit se, projít se, uděláme si nějaký trénink a pohrajeme si, takže je to tak nějak vždycky různý. Jaký je tvůj cíl s pejskem? Tak můj cíl s flipem byl to, abychom spolu něco vyhráli, což se nám stalo dvakrát. Nejdřív to bylo třetí místo, to máme pohár, a pak to bylo druhé místo a to máme jenom medaile. Tak jo, to by bylo do tohoto videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo a budu se těšit opět u dalšího videa. Tak se mějte krásně, pozdravujte pejskanu a ahoj!